do čeho se pustíme dnes. Tady nahoře je napsáno očítání dvouciferných čísel do 100. Tak jdem na to. 84 minus 61 rovná se. Začneme tím lehčím způsobem s rozkladem. Menšitelé si rozložíme na desítky a jednotky. 61 rozložíme na 60 a 1. Tento rozklad použijeme. 84 minus 60 minus 1. Nejdříve odečteme desítky. 84 bez 60, 24. A odečteme ještě jednotky. 24 bez jedné rovná se 23. Nyní druhý způsob. Písemný, pod sebe. 84 minus 61. Podtrhneme. Budeme počítat od spoda nahoru. Tentokrát nebudeme jen říkat jenom a, ale a kolik chybí do jedna a kolik chybí do čtyř. Tři. A kolik chybí do osmi? Dvě. Porovnáme výsledky. Výsledek příkladu s rozkladem, výsledek písemného čítání. Shodujeme se, asi jsme počítali dobře. No a ten třetí, přík ten třetí způsob pamětně zkus to, možná, že se ti to povede. Jdeme na další ty příkladu. 84 minus 64. 84, teď to rozložíme toho menšitele, minus 60 minus 4 rovná se

0, 6 a kolik chybí do 8? 2. Porovnáme výsledky. 20, 20, počítali jsme správně. No a nyní na to nejtěžší. 4 minus 68 to rovná se 84 minus 60 minus 8. 84 minus 60 rovná se 24 minus 8. Tady si vzpomeneme na první třídu, když jsme počítali 14 bez 8, rovná se 6 a h rozbijeme jednu desítku. 24 bez 8, rovná se 16. Písemně 84 minus 68. Ze spoda nahoru. A kolik chybí do? Osm. A kolik chybí? aj. Čtyřka je nižší číslo než osmička. A my se musíme vždycky ptát na vyšší číslo. No, jak to uděláme? No, tak si, když nemáme, tak si pučíme. Takže znova. Pučíme si desítku. 8 a kolik chybí do 14? A 6 chybí do 14. Jenže i ze života víte, že když si něco půjčíme, tak, si to, tak to musíme vrátit. Tak desítku jsme si půjčili, tak ji vrátíme k desítkám. Tady už nemáme jenom 6, ale máme tady i s tou vrácenou desítkou 7. A Kolik chybí do 8? 1. 16. 16. Počítali jsme správně, ale pro jistotu si ještě nějaký příklad, tento těžký příklad, spočítáme. Tak třeba 23 minus 19. 9 a kolik chybí do 3, hm, tak to ne, to by bylo málo. Tak si půjčíme. 9 a kolik chybí do 13? 4. Jedničku jsme si půjčili, jedničku vrátíme. 1 a 1 rovná se 2. A kolik chybí do 2? Do 2 nechybí nic, takže 0 nulu, ale na začátku čísla nepíšeme, čili výsledek je 4. Zkus si to na jiných příkladech a přeju ti hodně štěstí.